Jana Trunečková na skibobu začala závodit v 16 letech. V 21 kvůli mateřským povinnostem skončila. Celý život sportovala, aby se na zasněžené svahy mohla znovu vrátit. Od té doby sbírá jednu medaili za druhou. Zlatý si pamatuju, těch je 33, ale stříbrných a bronzových my jezdíme na zlato Češi. Sportovkyně tělem i duší, v létě cyklistika a nohejbal, v zimě kromě skibobu ještě lyže nebo běžky. No až budu stará, pak teprve budu ležet na tom gauči. Zatím mě nic nebolí. Výjimečná Jana je v tom, že je to bojovnice, má chuť bojovat a dělá pro to všechno, co jako je v jejich silách. Nedá, neodpustí si ani v létě přípravu. To je to, co chybí dnešním mladým lidem. Česko je skibobovou velmocí. Ski klub Dobruška jedním z nejúspěšnějších klubů. Jak sama Jana říká, největší odměna je to, když dokáže držet krok s mladými závodnicemi. Konkurence je veliká, protože Rakušanky a Němky, ty mají lepší svahy, lepší sjezdovky, lepší podmínky, mají tam pořád sníh na tom kaprnu. Jana Trunečková je bezesporu legenda skibobového sportu. Nejen svými výsledky, ale především svým přístupem. Elán a nadšení by mohla rozdávat, stejně jako své obrovské zkušenosti.